Dámy a pánové, vítejte u dalšího videa a dnes se společně podíváme na unboxing Farming Simulator 25 Collector's Edition v mojí 7011, kterou jsem nedávno spravoval na video, respektive dělal světla. Dneska už je skoro celá spravená. Umluvám se tady trochu bordel, protože chvilku nejezdil a nevím, jak moc to bude vidět, ale nás teď hlavně zajímá tady tenhle balíček. Já bych se na to rovnou vrhl, nebudeme to okecávat, jak říkám, je to kolektorka a v průběhu videa vám řeknu jedno info ohledně tady tohohle, protože si myslím, že to vás bude zajímat, takže sledujte až do konce. Určitě nezapomeňte dát like, napsat něco pěkně do komentářů, dát tam odběr se zvonečkem, pokud ještě nemáte, budu za to moc rád. Tak jo, první co máme v balíčku, tak je vlastně celá tahle krabice, je zasunuta v takovémhle stojánku, jak bych to řekl, stojánek, kde je popsaný, co tam vlastně je, co ve hře všechno najdete. Já to teda zvonění trochu vytáhnu, rovno otevřu tu krabici. Nechci moc zničit, protože přece jenom nejsem ve studiu, takže je to takové trošku horší tady. Co tady první máme, tak je přívěsek, Farming Simulator na klíče, který určitě využiju, včetně loga Giant Softwares, takže to se mi určitě bude hodit, to tam určitě já využiju. Potom tady máme micro USB, což teda už se moc nevidí, ale dobře, je tam micro USB, je to k napájení toho zapalování. Jsou tady k tomu teda dva klíče, nejspíš jeden do zálohy, samozřejmě také s logem Giant Softwares, oba dva. Určitě bych si jeden schoval, někam schovám, aby se nestratil. Potom teda tady je samotný, já to krabici dovolím položím, je tu samotné zapalování, které vlastně tvoří asi největší váhu snad z toho celého. Jo, je to třípolohové, ukážu. Je tu off, je tu on a je tu start. To značí, tu se vám zavřou jenom budíky u některých strojů, co jsme se zde bavili na streamu, a tady se vám to vlastně nastartuje. Když to necháte v poloze, automaticky se vám všechny stroje budou startovat, u kterých se teleportujete. Vzadu je pak jenom micro USB, který je vlastně na ten kabel. Ze spodu tu je závit, nějaká M8, takže nejspíš možná stativovka nějaká, nevím co to je, budu to muset zjistit, abych to nepřipevnil ke stolu. Za mě super, je tu dioda, bude vám to indikovat každou tu polohu jinak, což je za mě taky úžasné. A myslím si, že si s tímhle celkem pohráli, když je takový solidní plast, dá se to rozšroubovat, takže já si myslím, že když to dám postu, takže si otočím zapalování, abych ho měl vlastně takto. Jo, aby jsem, dá se říct, takhle se vlastně taky dá startovat, takže možná to nebudu se ani dělat, ale budu ho mít každopádně pod stolem, nebudu ho dávat nikde jinde. Na stůl už mi nikde nevleze. Tak to je asi to hlavní, co vlastně tady v tom jde, samozřejmě potom i o samotnou hru nám jde. Tak. Pak tady teda máme 16-bitovou verzi, doufám, že se nám to moc naleskne, 16-bitovou verzi Farming Simulatoru, což určitě bychom tak někdy mohli ze strany zahrát na streamu nebo na video, jen tak se třeba i ze ZDM možná se nám podaří nějak, uvidíme. Nevím, co tady, jestli tady vůbec je multiplayer nebo není, ale myslím si, že i na single by to šlo. Je to PC plus digital, to značí, i když nemáte CD-ROM, ale chtěli jste si koupit Collector's Edition, tak to vlastně není s tím žádný problém. Dále tady máme zlatou CR11, a tady vlastně k ní máme jenom klíč pouze, a to, že jste si ji předobjednali, tak ji dostanete k tomu. Plus tady k tomu nějaký papírek, což mě nezajímá. Zároveň tady máme teda modding tutorial z verzi 6.0, což já určitě využiju, protože bych se tomu modování chtěl více věnovat ve 25kách, jelikož ve 22kách jsem to taksi nestíhal. Dále tady máme mapu, jednu z map, jednu ze tří map. A tohle konkrétně je mapa, já to asi neukážu ani celé na video. Ale možná, že jo, je to plagát mapy Riverbend Spring, kterou jsme začali za týden teď hrát na streamu. Jo, nejde to vidět ani celý, jak je to velký, ale je to formát asi A3, vypadá to na A3. Zezadu jsou rostliny, kdy jak rostou, kdy se sklízí, je to mě paráda. Dám si to asi nad monitor, abych nemusel pořád koukat na minimapu. Jo, takže to je Riverbend Spring. Poté tady máme, to vypadá na asijskou mapu. Ani nevím, jak se upřímně jmenuje. Abych to otevřel, ale jste si divili, je mi zima jako prase, protože u nás je minus 5 a to, co vidíte na sklo, tak to je opravdu sníh. To není namrazda, to je sníh. Hutan Pantai. Nevím, jak se to absolutně čte. Je to ta asijská mapa. Japonská, tuším. Tady pro změnu máte všechny rostliny, všechny zvířata, produkce a ostatní vlastně položky. Plus hnojiva a různé herbicidní postřiky. Takže taky super, nevím, jestli naše nejtři budou mít místo někde tam nad monitorem, ale snad jo. Tak, otevřeme si poslední.
mám už celkem zmrzlé prsty, takže už ani nemám cit v té ruce. Ale co to je? To se jaksi přilepilo tady, to není dobré. Dobrý už. To je teda mapa Zilonka, kterou můžete znát z 22, kterou teď pro vás momentálně natáčím. Ve středu už vyšel první díl, tohle video by mělo být snad ve čtvrtek. Doufám, že to i dodržím. Jo, je tady electric charging, je tady nějaké zase rozdělení těch tu Zilonku samotnou, jsou tu ty produkce jednotlivé, je tu cukrovár to vypadá, no, sugar mill, je tu klasický mlýn, oil mill, paper factory, sawmill, saw factory, jo, tady ty polské ty, tu mapu budeme hrát singlu zatím, multiplayer jsem nechal River Brand Spring a pak se třeba v průběhu koukneme na tu asijskou mapu, já budu rád, že mi na to k tomu dáte nějaké ohlasy a vím, co která mapa se nám nejvíc líbí, kterou bychom měli dát, anebo to budeme prostě střídat jednotlivě. Asi tady s dovolením vemu nožík, protože zde to mám všechno a doma mi pak nic nemám. Opatrně odkrojím tady obalek od ty verze, mělo by to být na 3CDčka, co jsem koukal, nebo DVDčka respektive. Samozřejmě, jak jsem říkal předtím, můžete si to normálně stáhnout z Giants. Když si najdete na Mohab a dáte si download, tak to tam najdete. Jo, nalepené to je dobře. Tak. Jo, takže zase je tu klíčenka. Jsou tu 3 CDčka. Je tu ještě k tomu i Farming Simulator Academy. Koukám, že tady máme klíč, ale klíč asi už tam mám, předtím jsem ho nikdy měl a jenom jsem ho nevěděl, doufám. Už jsem jednou stalo, že jsem koupil totiž sběratelku nebo ten a jaksi jsem tam neměl klíč, takže doufám, že se mi to nestane znova, když jeden klíč nemám. A to bych teď chtěl říct, protože to nebudu nikde psát, nebudu to dávat, prostě máte šanci jen vy, co se na to koukáte i doteďka. Budeme soutěžit o Farming Simulator před Vánoci, protože respektive už začneme teď. Uvidím, budu teda od průběhu videí, budu dávat kód, někdy dám nějaký kód a kdo mi ho první napíše do komentářů, tak u mě má Farming Simulator 25, k tomu má McDon Pack a k tomu má i Golden Edition New Hollanda. Abyste věděli, že taky jsem trochu štědrej a já bych vám chtěl tím poděkovat za to, že sledujete, že koukáte na ty videa a ten, kdo vážně kouká do konce, tak se vlastně dočká toho. Nebudu to psát ani do popisku videa, nebudu to dívat nikde, prostě sledovat videa a v jednou z videí uvidíte určitě někde kód, ten mi prostě napíšete, bude třeba na 2 sekundy, bude schovaný, jo? Nemusíte ho hned vidět. A to je všechno, co jsem vám chtěl říct, no, takže sledujte ty videa a určitě to v nějakém videu najdete a hodně štěstí přeju všem vám. Chtěl bych teda poznamenat, že pokud někdo už máte a chtěli byste to pro sourozence, tak to beru, pokud byste to chtěli pro sebe na prodej, tak se na to prostě moc vykašlete a nechte to někomu jinému. No, byl bych rád za to, kdyby to takhle fungovalo. Pak vám samozřejmě kody všechno vám pošlu online, to se nemusíte bát. Takže nálepky, je to nějakých 32-30 nálepek, Case, Xerion, Bergman, Amazon, Continental, Fendgrimme, Deutsche Fahr, Holmer, Ježíš Hardy, John Deere, Horsch, se mi strašně líbí tady ty nálepky, Komatsu, Kemper, Kickerling, Krampe, Kuhn, Linder, Lemken a Krone, Massey Ferguson, je tu 9 Eskonový, který pak uvidíte ještě na druhém kanále, který od nového roku začne, tak tam budete mít video přímo z něj, z pohledu řidiče, Pettinger, New Holland, Manitou, Samson, Trelberg, pak je tu Straumann a je tu Ropa. A nakonec teda Farming Simulator 25 z té asijské mapy náhledák, proč ne? Je tady Kubota, pak je tu Valtra, nová Valtra a pak je tu Zetor, samozřejmě. Protože prostě Zetor tady asi nesměl chybět. Tak. Krabice je prázdná, můžu ukázat samotnou krabici, že ona z obou stran vypadá stejně vlastně, je to jenom ten Xerion, který ho budu někde vystavený. A je to vše asi, no. Já bych vám teda chtěl poděkovat, to, co jsem říkal v průběhu videa, tak to už nikde jinde neuslyšíte, to prostě už pak jenom najdete. Takže kdo neviděl, tak musí zkouknout celý video, aby to našel. Já vám děkuju za sledování a všem přeju hodně štěstí. A snad se vidíme u dalšího videa. Choďte na streamy v úterky a ve čtvrtky v 8 hodin, úterý většinou pokaždé, čtvrtky, jak nám to vychází časově ze ZZM. Už budeme hrát 25 River Bend Spring a já se na vás budu těšit a budu rád, když nám píšete něco hezkého do komentářů, napíšete, jestli už máte farminga, nebo ho dostanete na Vánoce, nebo jste si ho ještě rozhodujete, jestli ho koupíte. Pokud se rozhodujete,
a chtěli byste ho koupit online přes stránky Farming Simulatoru, tak určitě nezapomeňte použít kód Z84, který vlastně podpoříte Zeda nákupem a zároveň vlastně i potom budeme mít předběžný přístup, respektive Z, ale doufám, že nás tím podpoří taky, že nám ho taky propůjčí, když mu takhle snažíme se pomoct a rád bych, aby to nějak klaplo. Takže děkuju a mějte se pěkně. Čau, čau.